Ale ani nemusíš moc dálky. No, abys to... A může tam být vidět ten displej trošku? Aby tam byl vidět... Jirka si řekne, no. Já jako něco vysvětluju prostě. No, jasně. Jakože prostě a takhle a... Já říkám, hodláš investovat jakoby ty vydělané miliony? No ty jachty se budou kupovat. Jo? Celá flotila. Jo, jo. Je tam? Děláme se. Vypadáme jak debil zrovna. Letos teda extrémní množství nového repertoáru. Nikdy toho nebylo tolik. Tak jo. Tak nejdřív si to zaspíváme. Začínám já. Ale víš co, ale my stejně... si to prostě pak vezmeme vedle a no. Radku, můžeš mě prosím ti dát tenhle ten vofousík víc? No on je takový hodně zabasovaný, tak ho srovnej korekci. Nebo tak. Jo. Jo, já myslím, že... Jo. Tu máš totiž horší mikrofon asi. Tak hvězda zpravě přijela. Je to tak? Děkuji. Na místě to bude jinak, kamaráde. Jo, tak je toho prostě velmi moc a my právě, protože... to děláme, doufám, poctivě, tak chceme vlastně i my jako kapela a já jako její frontman prostě každý rok jako přinášet něco novýho, dalšího. Čímž se samozřejmě nezříkáme těch, jak já říkám, jako největších hitů, který jak si v našem repertoáru máme a víme, že ty lidi je rádi slyšejí a víme, že si o ně řeknou, že si o ně napíšou, takže není to tak, že by... Protože my sice jsme, jakoby, posazem jsme big band, ale dramaturgií a tím, jak to děláme, big band vlastně nejsme. Ano. Znáš tu písničku, že jo? Tvoje tato sloka. Já nevím, já to neznám tohle. Nahrajme píseň. Máš to v mailu. Dobře, tak já se to naučím. Teď to budeme zkoušet. Nebude to zkoušet? Dobře. Můžeme to zkoušet. Ne, já teď to neumím tak. OK. Takže proto děláme to, co děláme, tedy swingový aranžen a rockový věci. Samozřejmě uvědomujíce si, že je to spíš komplikace, protože prostě můžeme naštvat fanoušky originálů a můžeme teoreticky naštvat i ty swingaře. Zatím se to jako neděje a doufám, že to už asi ani dít nebude. Ale člověk je neustále překvapován, takže někdy ta překvapení různýho druhu, hlavně ty nepříjemný, nás asi mají něco naučit a taky asi potřeba to brát. No. A ty jsi vysoko, jo? Tak dej pozor, ty jsi vysoko. Ještě to zkuste jednou. Jenom na ukázání zase. Ta ruka při tom výběru těch hostů jako učinila šťastný pohyb, protože, a to už poznáš vždycky na tom prvním sezení, jestli to bude fungovat a jak. A já jsem to poznal jak u Tony Graves, tak u Ondřeje Rumla. My jsme si až překvapivě sedli jako úplně ve všem, v názorech prostě na tu hudbu, v názorech na to, jak by ta která skladba měla být prezentována, co by to vlastně mělo být. Zjistili jsme, že máme společný hudební idoly naše hrdiny, a některým z nich tam vzdáme hold, ale nechci tím říct, že to bude staroba. Tak to teda sakra nebude staroba. Město je naše, na ledu je bím, dřín je sakra parádní. Páč já s mým sílem jsme sí. Plác, bum a dialog. Jo? Mm-hmm. Krásný. Ono, teď jak chystáme ty gala koncerty, tak já teda spím opravdu, když je světlo, ale ne z nějaký rozmařilosti, ale spíš proto, že v noci je klid. Což znamená, že já teďka, protože vlastně celou tu produkci a PR a promo a veškerý jakoby věci, které jsou i povinné ze zákona ve vztahu k ochrannému svazu autorským a tak dále, organizaci, management, prostě dělám sám, je to docela velká zátěž. Nikdo mě k tomu nenutí, dělám to dobrovolně, ale samozřejmě ta konotace tohle nestandardního režimu tkví v tom, že někdy u toho sedím, teda teď skoro denně, do 6 do půl 7 do rána. A někdy se člověk prostě vyspat musí, no, takže to řeším tak, že v tomto období tedy vstávám až popolední, protože do půl 7 pracuji,
a pak prostě řeším věci, u kterých je potřeba být fyzicky. Dobře, tak jo. Tak jo, takže my si asi jdeme udělat choroš. A vy si zkoušíte, co chcete zatím. Jo, pauzu, vy jste chtěli. No to je anarchie, ty vole. Kapela má 17 lidí a ještě když tam máme k tomu prostě tyhle technický pracovníky, to už je opravdu na autobus, kterým v rámci tohodle našeho vlastně gala letos už turné, protože jsme přibrali kromě Pardubic a Hradce Králové standardních tradičních míst ještě další místa, tak mám z toho trošku zadek staženej, to je pravda. A říkám si, jestli jsem si neukous trošku moc velký krajíc, protože například v Praze náš gala koncert děláme historicky poprvé v divadle Spoublá Hurvínka, kde pracují naprosto úžasný lidi a já jsem moc těším. Slováčku, jak se vám líbí tento koncert? Já samozřejmě tu kapelu znám a hrozně jim fandím, dokonce s nima i byl na několika zájezdech v zahraničí a jsem nadšený, protože jsem neviděl teďka ten jejich nový program, ten humor, který prostě Jirka používá v koncertu, který, jak je vidět, velmi zabírá a propluje to i s muzikou. Myslím si, že to je správná cesta a hlavně ty aranžmá, které Radek dělá, jsou perfektní, prostě perfektní a jsou i dobře divadelně vystavení. Mně se Piráti líbí prakticky už od začátku, co je znám, protože už jsem měl tu čest s nimi i dělat asi třikrát. Dneska mi to přijde i takový chytrý, jo, že to není jenom o tom koncertu. A ta kapela hraje hodně citlivě a je to prostě krásný, sametový, jemný, úžasný swing. Já s nima dělám, dneska jsem tady host, jo, teda host v Hledišti, ale už jsem s nima hostoval i na jevišti a je to úžasný pocit, úžasný. A oni jsou všichni takový jako decentní a příjemní, je to, například to má náboj. No, je to taková, je to lepší než Česká Amerika, je to Amerika. A kdybyste měl vypíchnout jeden moment z té první půlky, co vás napadne? Orchestr. A hlavně a vokály. Jako nezvykle oproti ženským vokálům jsou tady kluci, co zpívají vokály a ty jsou nevídaný teda. Pan Ševčík samozřejmě, jako, protože, ale ten má střídavý polohy, takže ten je univerzálně dobrý. Ale jako první, co mě napadne, je že ten zvuk. Zvuk jako takový. Je to koncert vynikající, jak všichni tady potvrzují. Je to pracovitostí Jirky Ševčíka samozřejmě, který tím žije a vždycky, když přijede za mnou do Prahy kvůli nějaký práci nebo k nějakému novému textu, tak plane nadšením, jak to bude krásný a vlastně žije tady tím a já jsem strašně šťastný, že dneska se mu to tak daří, že vlastně tu Prahu chystá strašně dlouho a je to odměna vlastně pro něj. A tady ti kluci dokazují, že takhle to má být, to je taková trošku Amerika dneska v Praze tady, to dneska oni ukazují, že jo. Tak vlastně žili všechny hudební kluby americký a nám teďka tady ta zábava trošku chybí. Jirka Ševčík a Pirates Band prostě jsou prostě úplně úžasný a já se vždycky na ně těším a jsem rád, že je dlouho znám a že tu muziku dělají famózně. A poklikáte jste na jejich koncertu? Já jsem je viděl několikrát v Pardubicích a známe se s Jirkou, bych řekl skoro víc jak 10 let, ale prostě myslím si, že po každý je překvapení, po každý je to zajímavý a po každý to má taky úspěch u obecenstva. Takže přátelé, přijďte na Jirku Ševčíka a jeho orchestr. A co vás nejvíce překvapilo na té první polovině, kterou jsme viděli? Tak na první polovině právě smysl pro humor, protože umějí stvárnit ty věci jinak, než je všeobecně znají všechny lidi. A prostě umějí to udělat tak, aby se lidi pobavili, aby to bylo zajímavé, zasmáli. Koukej, koukej na můj nos, podobný je tvému dost, tak dej si říct a chvíli svůj, měl bych být.
být víc než jen přítel tvůj. A ještě, aby to byla hlavně muzika. To je důležitý, protože ta muzika tam hraje velkou roli. No, nicméně je to složitější a dražší, protože v Praze je to vlastně start nový tradice. Takže účetně a po mnoha dalších stránkách to jako není úplně easy, ale mám-li být sebekritický, tak musím uznat, že takhle to na začátku bylo vlastně i tady. Takže je to progres, ale ten progres trošku bolí, no. Ale opět opakuju, vybral jsem si to, vymyslel jsem si to sám, že se tohle bude dělat, takže si to musím taky sám vyžrat a bude to úžasný i tak. No, mě se spolupracuje s Pyrem, bandem úplně fantasticky, Skvín, který já mám moc rád, když tedy můj parket v té písni swingový není, ale Jirku strašně rád poslouchám. Upřímně jsem velmi rád, že ten humor, který do té hudby zapojeme taky, tak se kreje s většinou návštěvníků našich koncertů, což je strašně fajn. Nikdy se nemůžeš zavděčit všem, přirozeně, že ne. A o to se ani nepokouším. A jsem hrozně rád, že se o to nechce pokoušet ani Radek. Já s tím klukem jsem snad příbuznej, nebo co? No. Představ si to, ty Čunťo. Ty poleno jedno. No jo. Já nevím, co říct. Hele, neříkej vůbec nic. To je prostě druhý duchovní vůdce té kapely a garant prostě té hudební stránky věci, do který já mu samozřejmě kecám. Shame on me, promiň Radku. Ale já myslím, že z tohohle někdy názorově třeskutýho střetu kolaboračního, tedy střetu v rámci spolupráce, vznikají právě ty nejlepší věci. It's a god of a small affair to the girl with the mousy hair, but the mommy is yelling no and her daddy is told her to go, but her friends is nowhere to be seen, now she walks in the sun dream to the seat with the clearest view, and she's hooked to the silver screen, but the film is the saddening bore, for she lived in 10 times or more. She could spit to the eyes of fools as they ask her to focus on. Teď nedávno jeden novinář se nás stal a pohádali jste se někdy spolu jako to výrobní duo tady, že a Radek velmi přesně popsal, že ano a jakým způsobem to vzniklo a já jsem na to řekl, že jako si myslím, že to je naopak dobře. V tu chvíli to jako dobře se člověk moc necítí, protože musí zvyšovat hlas na někoho, koho má rád a koho si váží. Ale na druhou stranu prostě, že jsme oba jako lvi bojovali za tu jako vizi toho a my jsme se hádali o 2 noty, o debilní 2 noty na konci jedné písničky prostě, jo. Úplná hloupost, který si jako by ani nikdo nevšiml, ale je to podle mě znak toho prostě, že oba se to snažíme dělat jako by nejlépe, jak dovedeme. A kdo zná 4 dohody, vážení diváci, tak ví dobře, o čem tady mluvím, dohoda číslo 4. Já se cítím dobře, ačkoliv teda dneska jsem měl trošku těžký den, protože jsem stával 8, ale šel jsem spát v 5, takže jsem trošku měl těžký den dneska, tak jsem takovej lehce otupělej, ale věřím, že až tam přijdu, tak mě to nakopne ty lidi, protože Jirka je má vždycky dobře rozjetý, takže Jirka to tam jako valí takovou tou lasvegaskou metodou, že ty lidi hnedka vtáhne do děje, tak čekám, že mě ty lidi ještě nabijou, že pojedu domů nabitej a že pak nebudu moc usnout. Zase ve dvou táhnem dál, tak dokud jsme tati a všechno má swing, i ty naše bary, kočky na casting. Město je naše, na ledu je pím, život je sakra parádní. Já s mým stínem jsme svý.
jsem rád, že to baví i ty lidi v té kapele, že máme stejný vkus a že máme elán prostě dělat tyhle věci, i když jsou čím dál složitější, teda čím dál komplikovanější, ale já jsem prostě přesvědčený, že bez dřiny nelze jako přinést kvalitu. Ale je pravda, že tenhle ten big band je v něčem výjimečný a to je právě v tom, že předělávají ty rockový pecky do swingu a že ten Jirka je takový přičinlivý a je jde si za svým, jako má všechno do detailů, opravdu do detailů, až na můj vkus, až moc do detailů všechno připravený, Jirko. Takže někdy je možná lepší nechat to trošku koněvi, jo, ty věci, ale mu to funguje, tak zaplať pámu, že někdo takový existuje a že má plno. Is the truth, because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you wanna do. Clap along if you feel like happiness is for you. Here come bad news, talking this and that. Give me all you got, don't hold it back. Don't care for you, you can waste your time. No offense to you, but don't waste my time. That's why, because I'm clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm clap along if you feel like that's what you wanna do. Clap along if you feel like happiness is for you. Mám ráda vždycky jako zpívat s big bandem. Je to takový krásný pocit, jako mít takový obrovský kapelo za sebou a hraje věci, které jako mají dobrý náladu a rozdává dobrou náladu jako na ostatní. Tak jsem měla radost. No, prostě krásný spolupráce. Jako dnes, já myslím, že jako dneska bylo OK. Já mám pocit, že kapela byla možný o fos lepší než já. Tak to znamená, že jako když budu ochotný jako se mnou pokračovat dál, tak taky. Jolina, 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 Jolina. Please don't take him just because you can. Ano, jsem snílek, jasně, že. Dajme píseň, má tu být správnou píseň. Snad bys neodmít. Refren s fluidem, až dohrajem půjdem. A z dalšího nároží zas může znít. Dajme píseň, jak se dá. Dajme píseň, ať zní zpromená. A Pirate Swing Band, který řídil pan Radek Škeřík. A Jiří Ševčík. Přítomen.
hlavně se snažím o to, aby to bylo Le Grand, rozumíte?